Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlížej, napiš a spočítej. Prohlížet budu dominové karty, které budu otáčet tak, jak to je na první dominové kartě. Na levé červené straně tři tečky a k tomu dvě tečky na pravé modré dominové kartě na pravé straně. 3 plus 2 rovná se 5. Otočím dominovou kartu, nic neubírám, nic nepřidávám, takže 2 plus 3 a nic jsem opravdu nepřidal, nic jsem opravdu neubral, rovná se 5. Druhé kouzlo. 6 plus 3 rovná se 9, 3 plus 6 rovná se také 9. Tak, na co nám to bude dobré? Tak schválně, koukej. 2 plus 13. Hrozivý příklad. Jenže ty na to můžeš šít fíglem. Ty to otočíš jako dominovou kartu. 13 plus 2. To už vypadá lépe. 13 plus 2 jednoduše 15. Takže víš, že 2 plus 13 rovná se 15. Tak ještě jednou sám. 1 plus 14. Kolik patuje. to je? Aha, už se z toho otočil. Vypočítal. Ano, rovná se 15. Takže na tohle se používá to kouzlo s dominavými kartami.